Profesore, nedrážděte mě. Kdy už bude hotov? Času jste měl dost. Já, víte, objektivní příčiny. Co to žvaníš? Já se ptám, kdy budeš hotov. Nebo chceš jít rovnou ke zdi? Zítra v 9 hodin ráno to tu pro vás budu mít. No vidíte, profesore, že to jde. To se ani trochu nebojíte? Vždy ten speedbreaker může být strašně nebezpečný. Miliony lidí mohou zemřít. Ty vaše pochybnosti. Proto vládnou odvážně, ne zbabělé nuly. A kromě toho, lidi je stejně na světě jako psů. Díky, velký Newtone. Vypadá to, že se to povedlo. Funguje to. Dnes v noci uprchnu. Tak, to bychom měli. Jediný prototyp je zničen. Teď už nikomu neublíží. Co jsi to udělal, ty idiote? Já tě zabiju. A co čumíš, ty kreténe? Střílej! Na co čekáš? No tak, rozbiť se! Zdej se, nemáš šanci! Co se to... kde je? Přestaň čumět a okamžitě vyhlaš poplach! Poplach všem rezidenturám. Vyhlašte celosvětové pátrání po profesorovi Santusovi. Ну что, профессор? Вы думал, что уебете нас с КГБ? С нами си не будете играть. С нами нет ли граться? Понял? Понял. Но мы будем играть. Знаете игру «Выдержай, пионер»? Что? Hergot, to byl ale večer. Víno, ženy, zpěv a ještě se málem zrujnoval místní kasíno. Taštička je pořádně naditá žetónama. Zítra si je pěkně vyměním za penízky a... Sakra, to se ale nešika. No nic, za tou skřínkou jsou aspoň bezpečí před miláčkem Mucovou. Ale kde vlastně je? Asi se nejspíš držela u baru. Tomu říkám štěstí, za večer vyhrát $500. Víš, co se říká? Štěstí ve hře? To má být výhruška. Kdo je? Hotelová služba, pane. Objednali jste si šampaňské. To je milé, pojďte dál. Zemři. Tu máš. Vydaj, ještě jsem to nezapomněla. Kdo to byl? Nemám tušení, ale chtěl mě zabít. Vlastně jsem ti ještě nepoděkoval. Rádo se stalo. Jdu se vysprchovat. Zavolej prosím hotelovou službu, ať uklidí ten nepořádek. Já pak zavolám na jedno číslo k nám do CIA, aby se podívali panu neznámému na zoubek. To je ženská. To je věc. Mám slečnu, úspěch i peníze. Nic mi neschází. Sakra. Já tam snad nedošáhnu. Ano? Kdo? Aha, vzpomínám si. Cože? Vy jste se zbláznil? Nebo co? No, tak dobře, ale radost vás teda opravdu nemám.
Ano, přiletím nejbližším letadlem. Naschle. Kdo to byl? Ale profesor Santusov, takový hladový obejda, potkal jsem se s ním při té misi na Sibiři. Chce, abych za ním i hned letěl do Paříže. Schovává se tam prý v nějakým revolučním divadle. Nezapomněl jsi náhodou na něco? Já vím, naše dovolená. Ale říkal, že to je otázka života a smrti. Pak, prvním s tebou. Není třeba, určitě to bude jen taková rychlovka. Poletím nejbližším letadlem a zítra jsem zpátky. Ty tu zatím zahřívej naše hnízdečko. Tak dobře. Jo, a nezapomeň si vyměnit žetony v kasinu, ať můžeš v Paříži. O, Romy. To bych je musel nejdřív vydolovat. Snad mi zbyde aspoň na letenku. Říká si něco? Jenže se moc těším, až se zase uvidíme. Zatím ahoj. Ahoj, pan Kráci. A dej na sebe pozor. Tak, a jsem tady.